Velikonoce. Proč je vlastně slavíme? Je to jeden z nejvýznamnějších křesťanských svátků vůbec a jedná se o oslavu zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Kromě toho je to i období lidových tradic a vítání jara. Jak jistě většina ví, tak jsou Velikonoce pohyblivé svátky a jejich datum se vypočte jako první neděle po prvním jarním úplňku. To znamená první neděle, která nastane po prvním úplňku, který přichází po 21. březnu, a ostatní dny Velikonoce pak odvozují od tohoto dne. Nejdůležitější částí Velikonoc je svatý týden, který začíná květnou nedělí a končí Velikonocemi, což je neděle před Velikonočním pondělím. Některé dny Velikonoc označujeme přívlastkem, jako třeba Škaredá středa, což je den, kdy se lidé vůbec neměli mračit. Je to den, kdy se nejspíš Jidáš mračil na Ježíše. Tento den se také vymetaly komíny. Potom následuje Zelený čtvrtek. Je den, kdy se podle tradice jedla zelená strava, hlavně špenát a zelí. O tomto dnu se také naposledy rozeznívají kostelní zvony a utichají až do velikonoční vigílie, což je noc ze soboty na neděli. Pak přichází Velký pátek. To je den Kristova ukřižování. Dle lidových tradic je spojován s magickými silami. V tento den se měly otevírat hory, které vydávaly své poklady. A v tento den se také nemělo nic půjčovat, protože půjčená věc by mohla být očarovaná. Nesmělo se také rýt, kopat nebo okopávat zem, ani prát prádlo, protože bylo namáčené do Kristovy krve. Pak následuje Bílá sobota, což je den, kdy se připomíná Ježíšovo ležení v hrobě. Tento den se také nekonají žádné obřady a ani mše. Na Bílou sobotu také končí postní doba. Název může pocházet z lidových zvyků, kdy se dělal velký úklid a bílení. Pak už přichází neděle, neboli Boží hod velikonoční, kdy došlo ke zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Pak přichází Velikonoční pondělí, což je pro nás den volna, ale také den plný tradic. Asi každý ví, že tento den chodí chlapci s pomláskou, aby mohli vyšupat dívky, aby neuschly. Ty jim za to pak dají tradiční vajíčka, nebo dětem spíše čokoládu a dospělým také něco na zahřátí. Ještě si něco povíme k tradicím. Celé období, které předchází Velikonocům, je zahájeno masopustem. To je třídenní svátek nebo také karneval, který začíná na popeleční středu. A popeleční středa je první den postní doby a po ní následuje 40denní půst spolu se 6 nedělemi. A tento půst končí v sobotu před velikonoční nedělí. Asi jedna z nejznámějších tradic je malování vajec neboli kraslic. Dívky a ženy barví vajíčka hlavně jako odměnu pro koledníka, který je svým vyšleháním omladí. Je i mnoho jiných důvodů, proč se velikonoční vajíčko spojuje s Velikonocemi. Je to i tím, že obsahuje zárodek života a již od pradávno bylo symbolem plodnosti, úrodnosti, života a vzkříšení. Dále je to pomláska, kterou si muži a chlapci pletou z vrbového proutí. Mezi velikonoční symboly patří například beránek. Ten představoval v židovské tradici Izrael jako boží stádo, které vede hospodin. Zároveň židé při svém svátku pojídají beránka jako připomínku svého vysvobození z Egypta. V křesťanství je pak beránek jedním ze symbolů Ježíše Krista, neboť obrazně podle křesťanské víry je on beránek, obětovaný za spásu světa. Pak jsou to kočičky, které symbolizují palmové ratolesti, kterými vítali obyvatelé Jeruzaléma přicházejícího Krista. Dalším symbolem je také velikonoční zajíček, který má své místo v mnoha náboženstvích a mytologiích. V dnešní době je zajíček označován za toho, kdo přináší velikonoční vajíčka, nejlépe čokoládová. Zajíc je například označován za atribut zmrtvýchvstání, protože podle lidového podání zajíc nespí. Nemá totiž oční víčka a tak se zdá, že i ve spaní obrací oči vzhůru. Velmi významným křesťanským symbolem je velikonoční oheň. Zapálení svatého velikonočního ohně je tak pro křesťany o Velikonocích centrální událostí. Od velikonočního ohně se pak zapálí velikonoční svíce, která se potom ve slavnostním průvodu a za třikrát opakovaného zpěvu Světlo Kristovo vnese do temného kostela.
Velikonoční svíce tak symbolizuje zmrtví stalého Krista, který zvítězil nad smrtí. Nejdůležitějším symbolem je samozřejmě kříž, protože Kristus byl odsouzen k smrti ukřižováním. Tento trest patřil k trestům nejvíce krutým a ponižujícím. Tento symbol je ale mnohem starší. Ukřižování odpovídá zimnímu slonovratu, kdy slunce vstupuje do souhvězdí Jižního kříže. K Velikonocům se vážou také řechtačky a řechtání. Od čtvrtka do soboty chodili po vsi chlapci školou povinní a nahrazovali zvony, které utichly. Velikonoce jsou pro většinu lidí hlavně den pracovního klidu. Je to velikonoční pondělí, které se slaví už od roku 1951 a od roku 2016 se slaví i Velký pátek. Jestli vám toto povídání přišlo zajímavé, tak budu samozřejmě ráda za like. A také mi do komentářů můžete napsat nějaké jiné zajímavosti, které víte o Velikonocích. Tímto se s vámi loučím a těším se na další setkání u jiného videa.